se, Maki, a vítám se dalšího Roboxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme, jak to říct, naháněný a budeme v hracím automatu. Jo, pozor, je, laser. Ale ten laser ti nic neudělá teda. Asi ne, tak to není laser, to je jen taky, aby ti to asi odšťouchlo nebo něco takového. Jo. Ježišma, jak máme obří hlavu, to je divný. Je, pozor pod náma. To jsi měla říct dřív, už jsem tam spadla. Ne, kurňa. Vůbec nevím, jo, teďka jsme to zapli a jsou tady pouze jenom dva servery, což chápu, moc lidí to nehraje, ale je to až pro 10 lidí, je to zajímavý. Prostě jeden hráč je vybraný a hraje, respektive hraje s těma páčkama takhle, nevím, jestli tam jedna, dvě, nevím. A ostatní jsou vevnitř. Můžete sbírat tyhle ty tikety, sice zatím nevím, na co jsou, ale řekla bych, že asi za to si můžete teda něco pořídit, ale musíte zvítězit po nějakou dobu. Nevím, jak dlouho jste v kole, ale ještě vám zbývá teda 10 sekund. Celkem jste to ochcali. Právě já jsem točku chtěl říct, že ona ani podle mě nehraje, vidíš to sama, že ona ani s tou páčkou vlastně nic nedělá. Jo, všiml jsem si. Takže to jsme krásně vyhráli, dobrý. No i tady je docela dost modů, 2, 4, 6, 7, jo, takže, nebo modu, jakoby map. Map. A vždycky se hlasuje o nějakou tu mapu, no. Nevím, co si můžeš kupovat, jo, za ty tikety, tak si můžeš potom kupovat nějaký evidentně skiny na ty, čím můžeš vlastně chytat. Tak to, když máš to tentokrát. Máme velký hlavy. Jo, já jsem si skočil zase na to, tak ne. Dobrý, teďka se teda na to koukáme z jiného pohledu. Je, pozor, chytá, tentokrát ta chytá už. Jo, ale ono. Jo. Proč tam zase byla díra? No ono to, jsem tam jde pryč, ale jak poznáš, že to spadne, že to tam z ničeho nic nebude? Aha, víš jak? Ono to ti napíše, teďko to napsal, že Red will disappear. Já jsem si to taky nevšimnul. To je hovadina. Hrozný, no. A tak no, aspoň víme do budoucna. Jo, teďka poznávám jako další věci. Hra byla očividně dost rychlá, takže to vůbec nevadí. Ty se můžeš dostat až sem nahoru a tady můžeš koukat. Hele, tady je zlatý tiket, který jsem nesebral. Už jo. Fakt? Jo. Až úplně tady nahoře se prostě jsou taky tikety. Byl tam zlatý. Maki, kdo jde chytat? Vidím. Tak pojď. Jak to mám chytit? Spacem? Jo, spacem, tak počkej, já zkusím nějakou holku, hele. Ha, chytil, ne, nechytil jsem, chyť to. No tak. Počkej, chytíme. To nejde vůbec chytat, co to já je za kravinu? Já to ještě nehrála, jo, takže nemůžu posoudit. Pocem! Já bych si ráda vlezla na to červený, ale moc mi to nejde. Ježišmarja. Já to vždycky přeskočím, tak co to je? Ha, mám holku jednu, nádhera. Tak počkej. Já zůstávám tady na tom terči. Jo, musím teda hodit tam do tohohle teda, jo, tam ji tam teda hodíme. Tak, jedna holka hotová. Teďko, teda, možná Makinu za chvilku. Ne, mám druhou, skvělý. Ty krásu. Jasný, oni se tam totiž postaví a čus. No jasně, oni prostě a čekají, že jo, hle. Hop, pojď sem, mám další, skvělý. Tak Maki, už jsi ty poslední jenom. Jsem, no. Tak pojď, hele. Ne. Cože? Jste to neslyšeli, ale mě se začalo řvát, že ne, jo. Nestihlo se to. To je blbý, co? To je mega blbý. To není fair. Máte tady, kdybyste se nudili, tak tady můžete teda chodit úplně po celý herně. Máte tady teda i zelený takový věci, na který vlastně můžete. Tam jsem nechtěla, tam jsem jenom spadla. Teďka máme takový temno. Jo, ne asi. A to je hustý, jak máme ty uří hlavy, ty jo. Je, pozor. Já bych řekla, že se pak to černý, tam ano, přesně. Jo, černý zmizelo. Už si musíte, vlastně ty máš jako vlastně dva problémy. Ty si zaprvé musíš dávat pozor teda na to, aby tě neschodila nějaká ta červená věc. No, momentálně tě to schodilo. Ne, mě schodila ta holka. Jo, takhle. Čum na to, ona něco má v ruce. Jo, ona má nějakou zbraň, jakože aby to vyhrála, že jo. To jde taky, počkej. Já nevím, kde tu zbraň chce získat, že jo? Já už si můžu něco pořídit. Ale nic si pořizovat nebudu. Dobře. Ale dobrý, zastala ta holka teda vůbec nic nedělá. To nevadí, já si zatím tady ještě takhle pozbírám zase tikety, že jo? Půjdeme sem nahoru, protože tady víme, že je zlato. Já nevím, mám vůbec cenu něco vybírat, když to vlastně nikdo moc jako nehraje? Hele, těžko říct, no. A mě by mě zajímalo, kdy můžeš získat právě tady tuhle určitou věc, jo. Já nevím, kde ona prostě tady furt dostala doma fláka, to je jak idiot. Vypadá to tak.
Ne. Počkat, jak se to, počkej. No jak, asi, VASD a Space. Já už to vidím, Opovaž se, Maki, opovaž se mě zabít, jako prvního. Ne, dobrý, mám tu holku. Tu otravnou? Jo. Počkej, jakože já už jsem poslední? Ne? Běž pryč. No, ale to ovládání je taky. Takový, Maki, jakože, takový zasekaný trošku. Malinko jo, no. Kurňa. A ještě tady jako seknutá ještě jedna holka, která tady jako lítá. WTF? A to je nějak zabugovaná, viď? Taká, no, to je bugla, jakože. Aha, že po mně jako ty a ona ale mimo mapu, tak jakože. Já chápu, že asi měla ten cíl se tam probagnout, jo. Mami. Šikula. Mami. Ale jako, na žené to rovně moc nefunguje. Moc to nefunguje, bylo taky jako zasekaný, že bych chtěl promazat. Jakože moc to tam jako nejezdilo pořádně. Chápu, já prej už za jedno kolo prej snad už možná budu taky znova chytat. Kde ti to píšou? Na levo. Já už to vidím. Už to vidím. Hej, tady trošku nechápu, tady je týpka a ona měla všechny na, která já tam nebyla, jo. Ale ostatní tři, tak tam měla daný zase jako malý panduláčky. Jo, ty podle toho, koho si jeďko získáš tam, jo, nějak jakoby, koho chytíš, no. Tak si je můžeš jakoby spavnout za sebe, je to taky trošku divný, ale když máš nalevo to price index, tak na to klikni a tam si můžeš spavnout za sebe panáčky. Jak spadla? Takže to vždycky, ty si tam můžeš spavnout mě teďko za sebe. No už, já jsem tě právě spavnovala a díky tomu jsem spadla. No Stefan, ale já jdu prozkoumat tady ještě tu mapu, protože ona je dost jako velká, jo, takže by mě zajímalo, jako, co tady obecně jako je. Tady malá dokonce helikoptéra, který nějaký východ, jo, to je východ. Aha. A kam východ? No ben, ale ty se tam nedostaneš. Aha, okej. Okay. Mhm, tam se nedostaneš, ale jsou tady jako různý hry, nebo respektive jakože, tak já tam nedošáhnu. Hádej, kdo teďko bude to dělat, já. Banda, super. Škoda, že tady hrajete jenom na tomhle automatu, škoda, že jich tady není jako víc těch her, jako různý automaty, různý hry, a že by se to mohlo měnit. To by bylo asi jako víc zajímavější, bych řekla. To jo, no. Tak jo, jdem na to. Maki, kde pak tě mám? Nikde. Jo, nikde, jasně. Tak počkej, já si nejdřív vezmu nějaký ty otravný, který tady prostě jsou fakt jako otravný. Hele, holku, třeba tady krásně. To znamená podle tebe otravný. No, že třeba blbnou, dělají nějaký kraviny a takhle. Jo, a rozumíme co si. Co jiného bys tam měl dělat? Jediná Maki mi chybí. Maki! Mně to nejde ani utíct. To je dobře. Mám to. Te. Hovadina. Řekla mi, že už to v životě hrát nebudu. Cože? Ale víš co? Tím, že jsem si já tebe teďko chytnul, tak tě konečně můžu mít za sebou vedle sebe, čuč, ale... Takový pidi Venda a pidi Maki. Násip. A? Ježišmá, zase máme teď ty koule. Ono jako obecně tady nějaká typ, která má bomby a furt je tam dává, jo. Ne, jakoby... ty bomby se ti, jak to říct, ty si zvolíš mod, já jsem tam právě dával, aby byly bomby. Aha, okej. Okay. Jinak je blbý, že jak máte tu velkou hlavu, tak samozřejmě vás teda chytí snaž, ale vy nemůžete jako až tak jako rychle utíkat s tím malým tělem, což je jako blbý, že jakoby ona, nebo ten hráč, který vás chytá, tak má šanci vás právě jako... Jakoby, jak to říct, větší šanci vás chytit, jako chápu, musí to být prostě nějak dosažitelný, ale i tak. Rozumím. Já už si teď na tom jezdím, já už na to kašlu, prostě ona se nechytne toho, netrefí. Věřím tomu, že si netrefí. A teďka chytla nějakou holku. No jo, ale tak ta stála na místě, mi přišlo, ne? Já nevím, spíš asi ne. tak doufám, že se mi to podaří, že mě nechytne. Jo, aha. Oh, dobrý. Nechytla. Dobrý je to. Jež zase tahle ta mapa s tímhletím rotujícím. No, já jsem ještě chtěl, že bychom potom možná mohli zkusit jednu mapu, která tam byla jako první, nevím, jestli jsi ji viděla. Okay. Vůbec nevím, už jaká tam je. Jo, já bych ji právě chtěl zkusit, minimálně tu první, protože ta první podle mě ještě vůbec doposavat nebyla a je to podle mě nějaká základní, že to je, jako na tom nic jako není, že jo? Jo, klidně to vyzkoušíme. Klidně to vyzkoušíme, nejsem proti. Tady je takový blbý, že teďka hele, jsme jakoby v sobě. Koho si chytí? Nevím, no, asi tebe, proč jsi vyskočila?
To nevadí. Ten kluk taky moc nechytá, takže dobrý. Právě je to dobrý. Ne! Co mě odstrkáváš? Jež jaký chytnu? Demaky, hele, takhle si připadají hračky, jo? Takhle si připadají, že prostě... jsou čapnutý? Ano. A prostě si řeknou, ne, neutíkej. Já myslím, že v životě jsem to neskoušela jako hrát s tím. Ne? Tak tady moc jako není, kde? Schválně, zvol to první dobře. Úplně. No tak jako až někde co najdem, tak to zkusíme. Okej, okay. Já nevím, já radši vždycky měla, teda když jsem byla malá dítě, tak jsem měla takový ten automat, že tam dáte jenom prachy, tak to potočit takový to a dostanete třeba žvejkačky, nebo takový ty koule s těma hračkama, tak to jo, ale tohle nikde moc není u nás zrovna. Jo, je, na poutích jo. Jo, jako kdybych trávila na poutích v takovýhlech prostorech čas. Dobrý no. Spíš tak pojď asi maky. Ne, jo. Pojď maky. Vždyť jsme hrál, oni asi zvolili... Jo, no tak já měla tuhle mapu, tak tady se třeba to chytání, nebo respektive ten hák, tak se strašně blbě ovládá, on se seká. Chápu. Že jako ty někam posuneš a on se sekne a nemůžeš dál. Ne, proč mě? No tak byl jsi zrovna na té straně a tam se to zastavilo. Měl jsi vzít tu holku, ne mě. Teď už mám mě tu holku. No jen aby. Krása, vyhrála jsem, bylo to rychlý. Tak dej, zase závěr... první. Jo, ještě. Nebo co? Ještě jenom chceš, jo. Dobře, že to nebylo ono, víš? Dobře, no já vím, že to nebylo ono. Dobrý, tak uvidíme ještě ring, on to je ring na box, jakoby vypadá to tak. No, právě. A máme tady ring na box, konečně. Ok, tak to je celkem jednoduchá mapa, nebo vypadá tak. Právě, vypadá to docela jednoduše, ale jakože, že můžeš i procházet, ty to nemusíš přeskakovat. Právě, že je to fajn, ale teda ta holka ani to zase nehraje, tak co to je? Já jsem to dala i s bombama, aby to bylo víc zajímavější. Dobře. Dokonce tady zase nějaký lidi mají právě nějaký ty bouchátka. Já nevím, proč to já nemám třeba. To nevadí. Ale myslím si, že tuhle hru máme vyhranou, takže já doufám, že se vám to líbilo. Tady velká Maky s velká hlava Maky s Fendou. Nejlepší je vidět, jak mám já ještě větší tu kroksu, že jo? Jo, to je pravda. Takže tak, mějte se krásně a uvidíme se příště, takže čus. Čus.